Moje jméno je Libor Pozníček a ve spolupráci se značkou rostlinných produktů Garden Gourmet jsme pro vás připravili tohle video, ve kterém vám představím 5 jednoduchých kroků, jak můžete udržet krok se světovými gastrotrendy a už dnes snadno a rychle oslovit nové zákazníky budoucnosti. Řeknu vám to nejdůležitější, co potřebujete vědět o tom, kdo vlastně jsou tito zákazníci a co očekávají od restaurace, do které rádi a často chodí a kterou doporučují svým známým. Navíc vám prozradíme i to, jak dokážete zařazením rostlinných jídel přilákat nové hosty a tím pádem zvýšit prodeje podniku. Tak pojďme na to. Krok číslo 1. Zákazník budoucnosti. Vegan, vegetarián nebo flexitarián? Tohle nejsou nadávky. Tahle slova stále více odráží trendy ve stravování populace v globálním měřítku. Důležité je si v tomhle případě uvědomit, že zákazník budoucnosti už nemusí být jenom vegan nebo vegetarián. Je to totiž právě flexitarián. Ptáte se, jak ho poznáte? Je to úplně jednoduché. Flexitariáni pochází především z generace mileniálů ve věku 18 až 35 let, ale ani to nemusí být pravidlem. V dnešní populaci najdeme uvědomělé strávníky napříč věkovými kategoriemi. Co mají společného je to, že jsou to lidé, kterým není lhostejný původ potravin, pravidelně navštěvují restaurace a kavárny a dávají přednost rostlinné kuchyni, ačkoliv se příležitostně nevyhýbají ani živočišným produktům. Nutno dodat, že takových lidí v populaci stále přibývá, a to nejen v Česku, v Evropě, ale i celosvětově. Podívejme se společně na data posledních průzkumů, které máme k dispozici v otázce stravování. 44% dnešních spotřebitelů věří, že gastroprovozovna s rostlinnou nabídkou a rostlinnými alternativami masových jídel je zdravější než běžná restaurace, do které čas od času chodí. Třetina lidí vnímá takovou provozovnu jako velmi nadčasovou, 31% ji označuje jako progresivní a 19% oceňuje, že provozovna s nabídkou takových pokrmů myslí na životní prostředí. Co je možná vůbec nejdůležitější, je fakt, že skoro 3/4 zákazníků zřetelně vnímá, že image takové provozovny viditelně posiluje. No ale co z toho vyplývá? Z dosudných průzkumů současných úspěšných provozů, ale i vlastních zkušeností víme, že provozovny, které se rozhodly do svého menu zařadit rostlinná jídla, v první řadě zvýšily svůj obrat. Protože velmi snadno oslovili nové hosty, a to prostřednictvím cílené komunikace na sociálních sítích, a celkově v očích svých zákazníků posílili svůj image. Zákazníci je začali vnímat jako uvědomělý provoz, o kterém se mluví a do kterého se rádi vracejí. Krok číslo 2. Jak na rostlinnou kuchyni a jak ne. Víte, jak vypadá běžná praxe v českých restauracích? Přesně takhle. Tímhle přístupem ke svým hostům bohužel nové zákazníky podnik nepřivede. A co je horší, možná i ztratí ty stávající, protože i oni postupně mění svoje stravovací preference a návyky. Dobrá zpráva je, že pokud se podnik rozhodne nabídnout svým hostům nově také rostlinná jídla, může se opřít o zkušenosti a znalosti lidí, kteří díky nim mají prokazatelné výsledky a zkrátka vědí, jak na to. Podívejte se třeba na tenhle burger. Vůbec nemáte šanci rozeznat, zda je z prémiového hovězího, anebo má rostlinný původ. Tenhle burger má vysoký obsah rostlinných bílkovin a navíc vypadá skvěle na talíři. A to je to, co zákazníci budoucnosti hledají. Dokonalý gastrozážitek a zároveň jasnou informaci o původu ingrediencí. 3. krok. Jídlo máte, tak ho i správně nabídněte. Hosté, kteří zrovna nejsou vegetariány nebo vegany, si ho prostě spíš neobjednají. V menu taky použijte vhodné symboly, které hostům napoví, že se jedná o čistě rostlinné jídlo. Mějte na paměti, že host si za své peníze kupuje nejenom jídlo, ale i pocit z něj a zážitek. Dali byste si radši fazolovou polévku, anebo kubánskou fazolovou polévku s čerstvou a křupavou bagetou. Krok 4. Nenechte se zastrašit mýty. Rostlinná kuchyně je obestřena celou řadou zcela mylných a na hlavu postavených mýtů. Možná jste se už s některými z nich ve své vlastní praxi setkali. A já vám teď povím, jak s nimi jednoduše zatočíte a poradím vám, jaké argumenty v podobné diskuzi servírovat na talíř. Často slyšíme otázku, proč vlastně napodobovat maso. Přece, když chce někdo pořádnou flákotu, nebude si objednávat soju. Řada lidí ale nejí maso kvůli tomu, že jim zdravotně nedělá dobře, anebo nechtějí podporovat utrpení zvířat. Chuť masa ale mají rádi a chtějí si ji připomínat. Ke stolům dnes navíc usedají flexitariáni, kteří vědomě omezují konzumaci masa a rádi si odlehčí jeho rostlinnou variantou. Další argument. Rostlinné jídlo jsme zkoušeli a stejně si ho nikdo neobjednal. Pokud uslyšíte tuhle námitku, vraťte se znovu ke kroku číslo 3 a pokuste se objektivně zhodnotit a posoudit, proč to jídlo zákazníci nechtěli. Podívejte se na jeho název, pozici v jídelním lístku, ale taky na datum, kdy se na jídelním lístku objevilo.
Poptávka po rostlinné kuchyni totiž rapidně roste a co si zákazníci neobjednávali v roce 2017, si dnes naopak rádi zvolí. Provozovatelé taky často argumentují tím, že nemají poptávku po rostlinné kuchyni. Je to ale skutečně pravda? Ptali se hostů, jak jsou spokojení s výběrem jídel. Navzdory přesvědčení o tom, jak o svých stravovacích preferencích třeba vegani často rádi mluví. V restauracích se personálu ani neskusí zeptat, zda by jim něco veganského nepřipravili, pokud už to nenajdou v jídelním lístku. Takový zákazník zůstane jen u pití a počítá s tím, že se nají doma, anebo už prostě přijde do restaurace najedený. Rostlinná kuchyně je vhodná úplně pro každého, proto je dobré myslet třeba i na alergiky. Co je ale úplně nejdůležitější, alergika, flexitariána, vegana anebo vegetariána na první pohled vůbec nepoznáte. Nebo ano? Dalším argumentem je to, že personál v kuchyni neumí rostlinné jídlo správně uvařit. Pravda. Přesně pro takové případy jsou tady produkty značky Garden Gourmet, které jsou populární mezi restauratéry i koncovými zákazníky. Jednoduše minimalizují riziko nevhodného zásahu ze strany personálu a nabízejí příležitost rozšířit nabídku a tím získat nové zákazníky z řad flexitariánů. K tomu všemu posilují obraz provozovny jako uvědomělého podniku a navíc nezapomínejme na to, že při použití Garden Gourmet produktů ušetříte čas personálu, to znamená i náklady. Cenu vždy porovnávejte s živočišnými produkty, které mají tak jednoduchou a rychlou přípravu, dlouhou trvanlivost a nezapomeňte přičíst, respektive odečíst i rozdíl v tepelné ztrátě. Dnes už je vážně úsměvný argument typu v menu ale máme smažák a šupák. To jako nestačí? Tohle v dnešní době už bohužel opravdu nestačí. Flexitariáni totiž nejsou vegetariáni, pamatujete? Flexitariáni hledají plnohodnotné rostlinné jídlo bez mléka, sýra nebo vajec. Šupák bez balkánského sýra většinou nemá vůbec žádnou chuť a smažák je sice vegetariánská klasika, to ano, ale žádného flexitariána s ním opravdu neokouzlíte. Podívejte se na nabídku produktů Garden Gourmet a zkuste se trochu inspirovat. Společně dokážeme nabídnout víc než jen hranolky s kečupem. Ptáte se, proč se bavíme zrovna o produktech Garden Gourmet? Kromě toho, že společně natáčíme tohle video, je Garden Gourmet vedoucí značkou flexitariánských produktů v Evropě. Opírají se o 35letou zkušenost a mně osobně je třeba sympatické i to, že se produkty vyrábí v Česku v Krupce u Teplic. Vyvážený obsah bílkovin výborně zasytí, to je pro mě důležitý parametr, a navíc máte jasný přehled o tom, jaký je původ ingrediencí. V neposlední řadě si můžete užít jejich přípravu na pánvi anebo na grilu, je to jenom na vás. Krok číslo 5. Inspirujte se a prodávejte. Před rozhodnutím, jak do svého menu zařadit rostlinná jídla, už stála řada nejrůznějších provozů. Z naší zkušeností víme, že restaurace, které se rozhodly zařadit do svého menu rostlinná jídla a dokázaly správně uchopit marketing, zvýšily svůj obrat a přilákali nové zákazníky. Stáhněte si průvodce pro restaurace na webu rostlině.cz a inspirujte se dalšími příběhy úspěšných provozů. To je to nejjednodušší, co můžete udělat právě teď od stolu. Ptáte se, proč by někdo dobrovolně omezoval konzumaci masa? Důvodů pro takové rozhodnutí může být hned několik. První a v posledních letech nejskloňovanější je ekologie a starost o životní prostředí. Na planetě prostě není dost místa pro pěstování krmiva pro zvířata a jejich chov. K tomu přidejte skleníkové plyny, které s chovem souvisejí, a s ním spojené kácení deštných pralesů za účelem pěstování krmné soji. Nemluvě o nesrovnatelně větší spotřebě vody při živočišné produkci. Pro někoho je hlavní motivací k omezení živočišných produktů třeba obava o vlastní zdraví, redukce hmotnosti anebo prevence některých civilizačních onemocnění. V neposlední řadě se může jednat o projev nesouhlasu se zneužíváním zvířat a s jejich dělením na takzvaně hospodářská a domácí. Na závěr si pojďme shrnout, o kolika hostech navíc vlastně mluvíme. Podle průzkumu agentury Ipsos najdeme v Česku ve věkové skupině hostů od 18 do 35 let už 10% hostů, kteří vůbec nejedí maso. A to je dostatečný argument pro zařazení rostlinných jídel do menu. Tak, motivaci už teď rozumíte, takže které rostlinné jídlo nabídnete vy jako první?